Minulém díle agent paralelního světa byl okouzlen diamanty a rozhodl se, že je všechny tady ukradl, aby mohl vládnout celému světu. Diamanty byly ukradeny a agent paralelního světa začal využívat moc diamantů a způsobovat chaos. Já mám tu zamrzlinu. Ten je pomalej, zrychlím ho diamantem. Au, jak jste to udělal? To ten kouzelný diamant. Tak jste dobrý, když ho máte. Tyjo, šéfe, tak aspoň třetinku, ne? Jasný, něco ještě mám lepšího pro tebe, kde to mám? Koukej. O, kup si něco na sebe. Vojovi z paralelního světa se nelíbil, že agent získal diamanty časoprostoru a pokusil se získat zpátky. Diamanty v moci agenta byly moc silné a Vova boj prohrával. On je moc silný, já bych potřeboval asi tak dvakrát větší sílu. To ti stejně nepomůže? Sakra! Aby zvítězil, musí si zavolat Vovu z původního světa. V tom nich vidíce, že Vova prohrává boj s agentem, povolal mocného hrdinu Jay Foxe. Poslouchej, jsme v mém světě a je tady agent. Musíme získat diamanty zpátky, aby jsme byli silnější, musíme se spojit. Víš o tom, že portály existují? Neexistují. Existují, věci dokázali, že opravdu existují a já tomu věřím. Lidi! Hej, hrdině lidi! Kdo vám tady vládne? Agent 008, to nevíš. Dík! Vidíš? Já se ti říkal, že jsou skuteční. Jo, a ty jsi kdo? Já, to je jedno, vnitřní hlas mi řekl, že ti mám pomoc. Jo, potřebuji pomoc. Vypadá, že jsme v bezpečí. Musíme najít jejich sídlo, víš kde je? Nevím, ale vydrž. Už vím. Paráda, skvělý. Dívej, uděláme to takhle. Že mám ten diamant. A co tu máš za ty pláky? A tebe zavážu tkaníčky asi. Tak. To vykáš je, vole. Ne?
Ups. Jsem přišel pro diamanty. Jdeš pozdě. Ale čekal jsem tě tu. Stejně proti nám nemá šanci. A to není všechno. Ještě mám tajnou zbraň. A to jsem já. Hej! Kvůli tobě víš, že to ty jsi ta tajná zbraň. A jo, sorry šéfe. Pohodě. OK. Nech to na mě. Tajná zbraň, já jsem J-Fox. Netěší mě. OK. Tak co? Kdo je tady boss? To já jsem tady pořád boss! Co se tady všichni válíte? Ne. To ty jsi ta tajná zbraň! Mazej mi z očí! Vy sice hezky, že jsme tady udělali pěknou hromádku. Ale diamanty mám já, a to znamená, že já zvítězím. Tomu už tak není. Diamanty mám já. To není možný. Už jsem to pochopil. Diamanty nepatří tobě, oni patří na správné místo. A to správné místo je ale u mě. Ne, správné místo je jinde. A my jdeme tam. Ne! Moje diamanty! Jsme? Vypadá to tak, že jsme za časoprostorem. Diamanty svítí. Kam jsme zmizeli? Ty jsi kouzelník. Fakt? Gratuluju, kluci. Vrátili jste diamanty časoprostoru tam, odkud pochází. Kde není čas ani prostor. Tady už zůstanu. Navždy. Úkol jste splnili. A nyní vás vrátím domů. Tady to znám, to je můj paralelní svět. To je náš paralelní svět. Proč jsi nám vůbec pomohl? Za prvé jsem pochopil, že jsem na špatné straně. Za druhé mě strašně moc fascinovalo, jak jste bojovali, byli jste fakt dobří. A za třetí, a to nejpodstatnější, bylo to, že mi ten Schmidt ani jednou nezaplatil. Zní to skvěle, kluci. Budeme tým. Kluci, já doufám, že vyplatíte. Ano, zlatem. Thank you.
Drobák bych pro tebe neměl. Mám pro tebe totiž šnejkšeft. My dva se teď se spojíme a půjdeme proti těm dvou cirkusákům. Vezmeme diamanty a ovládneme svět. Jdem do toho? Doufám, že už mě nezradíš. Nezradím, slibuju.